Pochválen buď Pán Ježíš Kristus. Srdečně vás chci pozdravit na našem už 8. večeru, to znamená, že ještě 18 jich máme před sebou. Když se tady bratr Pavel Šimek na začátku ptal, kdo je tady poprvé, tak mě napadlo, že bych se ještě měl zeptat, jestli je tady někdo z vás, kdo ještě nevynechal ani jeden večer. Děkuju. Takže dnes, když se pustíme vlastně do vyprávění mého životního příběhu, tak bych vás chtěl poprosit, aby tak, jako to děláme vždy na počátku, jsme sklonili naše hlavy ke krátké modlitbě. Náš nebeský Otče, já ti chci poděkovat za to, že se smíme svobodně scházet ve svobodné zemi, že se smíme sdílet o naše zkušenosti s tebou. Děkuji ti za to, že ty také proměňuješ životy každého člověka, který o to má zájem. A tak tě chci prosit, aby dnes večer si skrze Ducha Svatého působil na naše srdce i na naši mysl a za to ti děkujeme v Pánu Ježíši Kristu. Amen. Takže na svět jsem byl přiveden před necelými 27 miliony časových jednotek. A abych vám to poněkud zjednodušil, tak po dalších 900 milionech jiných časových jednotek jsem založil společnost Passer Invest Group. To se psal rok 1991. Naše podnikání se vyznačuje výstavbou nových budov. V Praze stavíme na tomto místě takové malé město ve městě. A v roce 1998 Pán Bůh změnil můj život. A přijetí Ježíše Krista jako mého osobního spasitele považuji za zcela bezkonkurenčně nejlepší rozhodnutí v mém životě. Již od malička jsem měl legraci z toho, že bych se jednou stal developerem. Naopak mým prvním cílem bylo vyhrát 100 na olympiádě. Tady se mladý krakonoš chystá na své budoucí Trautenbergy. A když mi bylo 11 let, tak se narodil můj malý kandidát na primátora. A toto bylo naše první pózování společné před fotografii. Láska k fotbalu a sportu mi napomáhala vypořádat se skutečností, že jsem musel vyrůstat v nesvobodné zemi. Ale i tak jsem mohl prožívat krásné dětství. Měl jsem spoustu kamarádů, jak ve škole, tak na fotbale. Fotbal jsem hrával za žáky a pak i za dorost pražské Bohemky, která ve své době byla špičkovým fotbalovým klubem v Československu. Téměř do 18 let jsem měl i dobrou životosprávu. Měl jsem fotbalový talent a snil jsem o kariéře špičkového profesionálního fotbalisty. Sice mě s míčem na noze bavilo obcházet protihráče a dávat góly, nicméně moje vyšší postava mě předurčovala k tomu, že jsem hrával na pozicích v obraně, ale i to se s určitým sebezapřením dalo zvládat. Vyrůstal jsem v katolické rodině. Moji rodiče věřili, že existuje Bůh. Zde na pražském Spořilově jsme chodili do kostela, ale musím se přiznat, že mě to nebavilo. Chtěl jsem hrát fotbal a ne chodit do kostela. Bibli jsme doma neměli, ani jsme ji nikdy nečetli a já jsem vlastně s Bohem žádný vztah neměl. A jak jsem dospíval, tak se stával ze mě nevěřící člověk. Základku jsem vychodil na pražském Spořilově a gympl potom v Přípotoční ulici na Praze 10. Mými oblíbenými předměty byly tělocvik, ale také matematika a zeměpis. Častokrát jsem organizoval věci ve třídě nebo ve škole, ale především to byly fotbalové turnaje. A pak také kdejakou tu lumpárničku. Když jsem dosáhl komunistického věku dospělosti, tedy 18 let, tak se ze mě stal moudrý muž. Myslíte si, že to tak bylo? Moji nejbližší kamarádi začali s úzkostí hledat, kam jsem dal rozum. Jiní kamarádi v uvozovkách mne pozbuzovali k stále větším hloupostem. Chtěl jsem se stát špičkovým fotbalistou, ale dělal jsem pravý opak. Dokonce jsem se naučil kouřit a pít alkohol. Zklamal jsem řadu lidí, kteří mi tehdy ve fotbale fandili a vkládali do mě určité naděje. Moje univerzitní studium, tak to byl jeden veliký červený diplom. V Praze na ČVUT jsem studoval stavební inženýrství.
Neměl jsem ale ani ponětí o tom, že by mne stavařina jednou měla živit. Jen jsem nechtěl na 2 roky do komunistické armády. K režimu jsem si vypěstoval odpor a dokonce jsem pro něj nikdy nechtěl ani pracovat. A tak jsem si léta studií prodlužoval. A po 7 letech studia jsem se objevil podruhé ve 3. ročníku. Pak přišlo jaro 1989. Ve škole se nade mnou smilovali a vyhodili mě. Bylo mi 25 let, ničím jsem nebyl a nic jsem neměl. Nesměle jsem si připouštěl, že mistrovství světa ve fotbale už se asi navždycky bude hrát beze mě. Tehdy jsem už věděl, že by mě bavilo podnikat. Cítil jsem určité možná obdarování v této oblasti, ale legálně podnikat v komunistickém Československu nebylo možné. Přemýšlel jsem o emigraci, ale věděl jsem, že na konci 80. let na nás na západě už nikde nečekají s otevřenou náručí. Měl jsem určité představy o solidním podnikání. Toužil jsem po něm, ale nevěděl jsem, jak to uskutečnit. A tak jsem obchodoval bez svolení komunistických úřadů s produkty ze zemí RVHP, které jsem nabízel občanům ze zemí OECD. A dařilo se. Poprvé ve svém životě jsem byl dokonce schopen ušetřit nějaké peníze k tomu, abych si koupil své první auto. A tím byla Volha kombi. Avšak netrvalo dlouho a již po několika měsících přišla sametová revoluce. Listopad 89 napověděl, že nebudu muset nikam odcházet, že bude možné legálně začít podnikat tady, u nás doma. Na jaře roku 1990 jsem se shodou okolností dostal k nemovitostem. Začal jsem pracovat pro jednu česko-německou společnost. A v praxi jsem si mohl ověřovat svoje představy o podnikání, o jakési reálnosti podnikatelského života. Tehdy ještě bývalo zvykem, že klukům se líbila výhradně děvčata. Ale jako nevěřící heartbreaker jsem střídal známosti a s žádnou dívkou vážně nechodil. Samotnému mne docházelo, že jsem byl pochybnou partií pro slušné děvče. Ale na jaře roku 1990 už to bylo jinak. Zřetelněji jsem viděl svůj životní směr a byl jsem tak připraven potkat dívku svého života. Ale tomu ještě něco předcházelo. Od 18 do 24 let jsem prožíval jakási telecí léta. Více jsem pařil, než hrál fotbal a studoval. Živil jsem se příležitostnými brigádami. V roce 1987 jsem si byl poprvé schopen připustit, že se chovám jako blázen, který ničí sám sebe. Nechtěl jsem promarnit svůj život. Začal jsem intenzivně cvičit v posilovně a brzy na to jsem přestal kouřit a omezil jsem alkohol. Moje životospráva i fyzická kondice se výrazně lepšily. A dokonce jsem se smířil s tím, že mými idoly už nebyl pouze Pelé a Diego Maradona, ale také Arnold Schwarzenegger. A na onom jaře roku 1990 jsem také potkal dívku svých snů. Jana byla tou dobou 17letá vyzrálá dáma a mně bylo 26. A tento věkový odstup jsme si udrželi, nebo nepodařil se nám snížit ani po několika desetiletích. Jana věřila v Boha, z čehož jsem měl radost i jako nevěřící. Nicméně ani jeden z nás neměl zájem žít životem podle Boží vůle. Začátek mého podnikání se datuje do prosince roku 1991. Zůstal jsem u nemovitostí. A mojí velkou výhodou bylo, že jsem mohl začít rovnou od nuly. Avšak banky byly ochotné půjčovat mi prostředky na nákupy nemovitostí v dobrých místech Prahy. Vysoké úrokové sazby té doby však předurčovaly, že bylo nezbytné dát každé takto koupené nemovitosti určitý nápad, vytvořit ji něčím zajímavou, aby v té nemovitosti chtěl někdo podnikat, a pak částečně zhodnocenou nemovitost jsme znovu prodávali obvykle v řádu měsíců. Cirka 20 obchodních případů se takto podařilo zrealizovat v prvních 2 letech našeho podnikání a to nám napomohlo posunout se dále. S Janou jsme měli svatbu v červnu 1993. Prožívali jsme krásný vztah a asi rok po svatbě jsme se začali snažit o děťátko. Tady však naše lidské plány selhávaly.
Pro mne však bylo smyslem života, jak jsem tomu tehdy rozuměl, předat jednou svůj prosperující rodinný podnik svému synovi. V začátcích mého podnikání jsem neměl ani tušení o tom, co to je developer nebo development. Ale nehledě na tuto skutečnost jsme již v roce 1994 dokončili na pražských Vinohradech náš první developerský projekt, který obsahoval velké byty na velmi pěkném místě v Praze. A s Janou jsme si zde vybudovali náš první vysněný byt úplně nahoře s krásnou střešní terasou. Mělo to být místo, kde jsme chtěli vychovávat našeho syna. Já jsem byl už 5. prvorozený syn v řadě a vždycky jsem věřil, že také my jednou budeme mít syna. Ale roky ubíhaly a žádná dobrá zpráva nepřicházela. Ale v podnikání se nám vedlo dobře. Celá firemní strategie se začínala měnit, když jsme od mého tatínka koupili pozemky zde na Praze 4, u kterých jsem vnímal, že mají velice zajímavý a perspektivní potenciál. A někdy tady se začala rodit ona myšlenka v uvozovkách města ve městě, které již od roku 1994 nese název BB Centrum. Ale cesta k samotnému stavebnímu zahájení tohoto projektu byla ještě hodně dlouhá a s množstvím nečekaných překážek. Výstavba moderních kancelářských budov lze označit jako jakási vrcholová disciplína komerčního developmentu. Tento obor v naší zemi po celou dobu 90. let byl vlastně doménou zahraničních developerů, kteří měli na rozdíl od těch místních subjektů už rozvinuté know-how. My jsme byli ve své době první česká firma, která se pokoušela v této branži uspět. A popravdě řečeno, nikdo tehdy nevěřil, že by se nám to mohlo povést. Jaro roku 1998 bylo nejhezčím obdobím mého života před mým obrácením. Jana i já jsme zářili radostí, protože oba jsme k tomu měli krásný důvod. Čekali jsme narození prvního potomka a věděli jsme, že to bude syn. Navíc se dostavil i dosavadní vrchol mé profesionální kariéry. První krásná budova BB Centra se právě dokončovala a dům se podařilo naplnit prvotřídními nájemci. Samé v podstatě blue chip jména, jak se říká, společnosti Hewlett Packard, 3M nebo General Electric. Svět byl tehdy ještě poněkud jiný než dnes. Mezinárodní developerská rodina na pražském trhu nám upřímně přála úspěch a měla radost z toho, že i český subjekt se dokázal prosadit. Moje největší radostí ale bylo narození našeho malého syna Maxe na konci května 1998. Připadal jsem si jako ten opravdu nejšťastnější chlap na světě. Ve věku 34 let jsem prožíval jakýsi dosavadní vrchol osobní i profesionální kariéry. Současně jsem si uvědomoval někde hluboko uvnitř svůj hříšný způsob života. Chtěl jsem to změnit a moc jsem si přál, aby z Maxíčka vyrostl lepší člověk, nežli jsem byl já. Víc a víc jsem byl ochoten připustit si boží existenci, ale nicméně dál jsem žil svým svévolným způsobem života. Náš Maxíček přibýval na váze a jsem si myslel, že máme doma zdravého chlapečka. Jana si však všimla, že huří, a proto jsme se dostavali hned následující den na kontrolu do Motolské nemocnice. Tehdy přišel zlomový den našeho života. Lékař nám sdělil, že Maxíčkovi neotéká mozkomíšní mok z jedné komůrky do druhé a že bude muset podstoupit akutní naléhavou operaci, neurochirurgickou operaci hlavičky. Bylo mu teprve 6 týdnů. A když jsme vyšli ven z Motolské nemocnice s prázdnou taškou na miminko a sedli jsme si do auta, tak mi moje žena řekla, Bůh nám chce něco říci. Bylo to poprvé v mém životě, když jsem o tom vážně začal přemýšlet tak, že já opravdu také chci Pána Boha poznat. A řekl jsem, já vím, Jani, já bych se chtěl změnit. Ještě ten samý den jsme se začali modlit, i když jsme vlastně pořádně nevěděli jak. Operace druhý den dopadla dobře. Náš Maxíček se měl čile k světu, až jsme tím byli dojatí. Bylo však nezbytné, aby po víkendu absolvoval magnetickou rezonanci. Lékaři potřebovali zjistit, proč vůbec k té operaci muselo dojít. A při jejich sdělení jsme bolestí nemohli ani dýchat.
Naše miminko mělo v hlavičce nádor a nemělo vůbec žádnou šanci přežít. Náš život jakoby skončil. Přesto jsme se nevzdali a rozhodli se bojovat o Maxíčku v život. Doufali jsme, že Bůh učiní zázrak a že uzdraví našeho chlapečka. Každý den jsme za ním 3krát jezdili do nemocnice na jednotku intenzivní péče. Chtěli jsme být co nejvíce času s ním, aby také ten náš maličký uzlíček nevzdával boj se zákeřnou nemocí. Začal jsem číst Bibli. Simona, to byla sestřenice mojí ženy, byla již tehdy věřící křesťankou v protestantské církvi adventistů 7. dne. S Janou nejednou o Bibli hovořila. A Jana měla intuitivně velmi silný vnitřní pocit, že Simona jí předkládá neskreslenou boží pravdu. Avšak taky věděla, že se mnou se o těchto věcech nedalo vůbec hovořit. Adventisty jsem pořádně neznal a tak jsem logicky podle měřítek tohoto světa měl vůči nim předsudky. Ale teď jsem byl nyní ochoten odložit. Simona se za nás modlila a prosila Pána Boha, aby nám poslal určitý vzkaz. A pak otevřela Bibli na tomto místě, kde je text Izajáš 55. kapitola od 6. do 9. verše. Dotazujte se na Hospodina, dokud je možné ho najít. Volejte ho, dokud je blízko. Svévolník, ať opustí svou cestu, muž propadlý ničemnostem svoje úmysly. Nechť se vrátí k Hospodinu, slituje se nad ním, k Bohu našemu vždyť odpouští mnoho. Mé úmysly nejsou úmysly vaše a vaše cesty nejsou cesty moje, je výrok Hospodinův. Jako jsou nebesa vyšší než země, tak převyšují cesty mé cesty vaše a úmysly mé úmysly vaše. Když jsem si to přečetl, tak jsem tomu nerozuměl. Řekl jsem si pro sebe, což pak jsem nějaký svévolník nebo muž propadlý ničemnostem. Tak jak mi postupem času dával Pán Bůh porozumět jeho slovu, tak jsem směl pochopit i toto poselství, které mi po své služebnici poslal v ten nejhodnější okamžik. Stále jsme věřili, že Bůh našeho chlapečka uzdraví, ale to se nestalo. Maxíček zemřel v 9 týdnech. Když jsem jako tělo bez života šel oznámit Janě to, co již sama tušila, tak plný zoufalství jsem vyhrkl, přestávám se modlit. Ale hluboko ve svém srdci jsem věděl, že to nemyslím vážně. Už tehdy mi pomalu docházelo, že bez Boha by nám v životě nezůstalo vůbec nic a náš život tady by byl jenom marností. Měl jsem jasno v tom, že se staneme katolíky. Janě se to ale moc nelíbilo a já jsem se musel ještě mnohému naučit. Naprosto aktuálním tématem se pro mě stalo, co se děje po smrti. Co o tom říká Bible. A nalezl jsem texty jako tyto kazatel 9. kapitola, verš 5. a 6. Tam je napsáno, živí totiž vědí, že zemřou. Mrtví nevědí zhola nic a nečeká je žádná odměna, jejich památka je zapomenuta. Jak jejich láska, tak jejich nenávist, jejich horlení dávno zanikly a nikdy se již nebudou podílet na ničem, co se pod sluncem děje. Další text jsem našel v žalmech, v žalmu 115. verš 17. Mrtví nechválí už Hospodina, nikdo z těch, kdo se stupují v říši ticha. Bible na tuto otázku dávala tak jasnou a jednoznačnou odpověď, že mě to až děsilo. Chtěl jsem chodit za naším zesnulým Maxíčkem na hřbitov a povídat si s ním a teď bylo všechno opět jinak. Trvalo mě to jednotlivé měsíce, než jsem byl schopen se s tím srovnat. Mezitím jsem se zeptal jednoho pana faráře, pane faráři, řekněte mi, co je teď s naším Maxíčkem? A jeho odpověď mě strašně zklamala. Prý je v nějakém přednebi. Velmi silně jsem tehdy pocítil touhu nalézt církev, která se drží učení Ježíše Krista a nikoliv lidských výmyslů a tradic. Kromě tématu stavu člověka po smrti jsem pokračovala v postupném čtení Bible. Dostal jsem se až do 3. knihy Mojžíšovy
A pokud trochu znáte Bibli, tak víte, že je tam obrovské množství různých obřadních zákonů a předpisů. A já jsem se v tom začal ztrácet. A tak jsem to vykompenzoval tím, že jsem si jako naprostý duchovní začátečník přečetl poslední knihu Bible Zjevení. A jak se někdy říká, bylo vymalováno. Tehdy jsem si položil jednu z nejdůležitějších otázek mého života. Jak je možné, že by skoro 2000 let od dopsání Bible Bůh nedal tomuto světu žádného proroka s nějakým podstatným poselstvím? Stará se ještě vůbec Bůh o tento svět? Ptal jsem se dále s otázkou, která měla v podstatě deistický podtext. Jana mi tehdy dala naději, opět skrze Simonu, která jí údajně říkala o nějakém prorokovi z nedávné doby. Měla to být prý Američanka. A tehdy jsem prožil něco, co je naprosto nepřenositelné. Osobní zkušenost s tichým božím hlasem. Prožil jsem to jen několikrát v životě a tehdy jsem zřetelně slyšel, seznam se s tím, co napsala. A pak se sám můžeš rozhodnout. Víte, přátelé, v dnešní povrchní společnosti, že častokrát lidé rozhodují i v životně důležitých otázkách podle toho, co slyší od někoho jiného. Ale osobně se s něčím seznámit, to vyžaduje vlastní úsilí. A já jsem se tehdy rozhodl to vlastní úsilí tomu věnovat. Zjistil jsem si jméno toho proroka, Ellen Harmonová. Když se později vdala za Jamese Whitea, tak se jmenovala Ellen Whiteová. Ellen milovala Ježíše už jako mladá dívka a v necelých 15 letech byla pokřtěná v církvi metodistů. Narodila se v roce 1827 jako nejmladší z 8 dětí. Její rodina se připojila k adventnímu hnutí z první poloviny 19. století. A Pán Bůh zcela fascinujícím způsobem povolal již v 17 letech tuto mladičkou, nemocnou a nedovzdělanou dívku k službě Božího posla. Stvořitel vesmíru povolal tu nejslabší ze slabých, aby přijala to nejdůležitější pověření, jaké bylo od dob apoštolů na člověka vloženo. Ellen sloužila věrně Ježíši Kristu po zbytek svého života, dalších 70 let, až do roku 1915, kdy zemřela. Během těchto let jí Bůh obdařil přibližně 2000 viděními a prorockými sny. Uschopnil jí k dílu, které se stalo obrovským požehnáním pro Boží církev až do konce času. Tehdy v létě 1998 jsem si obstaral sérii jejich 5 knih s názvem Drama věku. Dějová linie těchto knih sleduje biblické dějiny sporu mezi dobrem a zlem. A tak knihy Ellen Whiteové vedou čtenáře k Bibli a vedou čtenáře také k Ježíši Kristu. Čtenář si při čtení jejich knih prohlubuje svůj osobní vztah s Ježíšem. A přesně taková byla i moje zkušenost. Bible pro mě přestávala být obtížně srozumitelnou knihou. A díky tomu jsem si zamiloval Ježíše nade vše v tomto světě i v celém vesmíru. Měl jsem ke svému nebeskému Otci spoustu otázek. A Pán Bůh mi postupně dával odpovědi. Jedna z nich se týkala i mého podnikání. Přemýšlel jsem o tom, jestli jako křesťan mohu dále pokračovat ve své práci. A Pán Bůh mi dal odpověď 1. Korinským 7:17. Každý, ať žije v tom postavení, které měl od Pána, když ho povolal k víře. Den za dnem jsem se učil spoléhat se na Ježíše a důvěřovat mu celým svým srdcem. Naši největší lidskou touhou bylo mít další děťátko. Každý den jsme tyto prosby předkládali Pánu Bohu. Začínali se za nás modlit i mnozí další lidé. Ale Pán Bůh nás pro naše dobro musel naučit ještě hodně trpělivosti. V roce 1998 se uskutečnila snad největší evangelizační kampaň v historii této planety. Název byl Vstříc příštímu tisíciletí. Vysílalo se z Andrewsovy univerzity v Michiganu a přednášejícím byl adventistický pastor Dwight Nelson. Jana mi řekla o těchto přednáškách, které byly pro nás ideálně načasovány. A i přes moje pracovní vytížení jsme navštívili všech 27 přednášek, které probíhaly podobně jako tyto naše 5krát týdně.
průběhu přednášek jsme s Janou učinili to nejlepší rozhodnutí našeho života. Přijali jsme Pána Ježíše Krista jako našeho spasitele. Rozhodli jsme se křtem odevzdat naše životy Ježíši a stát se součástí celosvětové církve adventistů 7. dne. Protože díky působení Ducha Svatého na naše již v tou dobou nepředpojatá srdce a mysl jsme totiž mohli něčemu porozumět. Protože veškerá věrouka této církve vždy stála a stojí na Božím slově. Nic lidského k Bibli nepřidává a nic z Bible ani svévolně neubírá. Po přednáškách jsme se začali připravovat na křest, ale najednou jsme se ještě necítili připraveni a tak jsme naše rozhodnutí odložili na jaro roku 1999. Tehdy jsme s Janou poprvé navštívili New York. Tam jsme spolu hovořili a znovu jsme se ještě necítili připraveni na křest. A tak jsme se rozhodli to znovu odložit na září roku 1999. Ale tehdy jsem byl schopen si již uvědomit, že největší nepřítel Boha i člověka, tedy ďábel, se bude snažit, abychom nebyli pokřtěni nikdy. Při svatém obřadu křtu totiž odevzdáváme svůj život Ježíši Kristu a ďábel nad námi ztrácí svou moc. Proto zuří, jak říkám, jako skyslej pribyňák na slunci. Při vědomí těchto skutečností jsem očekával nějakou další životní zkoušku. Jen jsem nevěděl, co to bude. Tehdy se mí 3 nejbližší spolupracovníci domluvili a podnikli určité právní kroky. Když to zjednodušeně řeknu, ukradli mi firmu. A ještě neuplynul ani rok od ztráty Maxíčka a přišla další zkouška. Ne tak bolestná jako ta první. Nicméně jsme neměli ani děťátko a ani firmu. Když jsem se to dozvěděl, nechtěl jsem tímto problémem nejprve Janu vůbec zatěžovat. Asi až po 10 dnech jsem se jí svěřil. A Bůh nám dával sílu, abychom se s tím společně vyrovnali. Bůh mne také posilnil, abych jim vnitřně dokázal odpustit a necítil tak v srdci žádnou nenávist. Oni však o žádné odpuštění nestáli. Naopak měli připravený scénář mojí fyzické likvidace. Nastalo několik měsíců nelehkého vyjednávání. Bůh mi však dával pokoj do srdce. Pokoj, který nemůže dát tento svět. Zcela jsem Bohu důvěřoval, že se celá situace s jeho pomocí podaří vyřešit. A to nejlepší. S Janou jsme tehdy Pánu Ježíši slíbili, že nás žádné zlo ani žádná zkouška už neodvrátí od našeho rozhodnutí dát se pokřtít. A tak 17. září 1999 proběhla nejdůležitější svatba mého života. S Janou jsme byli společně pokřtěni. Při křtu jsem veřejně vyznal své rozhodnutí odevzdat svůj život Ježíši Kristu. A milostiplný Bůh se postaral i o moji firmu. 12 dní po křtu jsem ji měl zpět. Firmu jsem tak mohl očistit od nedůvěryhodných lidí a poučit se z předchozích událostí. Ty jsem si zavinil z části sám svojí nedůsledností a přílišnou důvěřivostí lidem, jejichž chování mělo být již mnohem dříve pro mě varováním. Tím, že uvěříme v Pána Boha, nejsme zbaveni důsledků chyb, omylů a hříchů, kterých jsme se dopustili v minulosti. Bůh nám však v každý okamžik našeho života nabízí a poskytuje moudrost, sílu a odhodlání kráčet dál a nehřešit více. Na přelomu let 1999 a 2000 jsem ze značné části musel lidský potenciál firmy stavět znovu. Ale naučil jsem se zcela důvěřovat Bohu, mnohem více než sám sobě. A tak jsem každého nového člověka přijímal s modlitbou a na kolenou. Tedy svědomím, že Bůh je skutečným vlastníkem firmy. A to nám přineslo úžasnou stabilitu v celém následujícím období. Jsem Bohu vděčný za tým lidí v naší firmě, který mi dělá radost jak lidsky, tak profesionálně. Pár měsíců po mém křtu přišel očekávaný rok 2000. Pro mé podnikání se mělo jednat o přelomový a klíčový rok. Měli jsme 3 velké cíle a každý z nich sám o sobě byl nesmírně důležitý pro další rozvoj firmy. A díky Boží milosti se všechny 3 cíle podařilo splnit.
Tím prvním byl prodej prvních 2 dokončených a pronajatých budov v rámci našeho projektu BB Centra. Jednalo se vlastně o první velkou investiční transakci svého druhu v České republice. Od začátku mého podnikání to trvalo téměř 9 let propracovat se k tomuto bodu, když jsme poprvé dosáhli v našem podnikání větších zisků. A ty jsme mohli z větší části použít právě k dalšímu rozvoji firmy. Tím druhým cílem v roce 2000 byla snaha získat velkého nájemce, který se na trhu objevil. Tehdejší česko-americká společnost Eurotel hledala přibližně 25 000 metrů čtverečních kanceláří pro své nové sídlo. Prožili jsme při tomto výběrovém řízení krásné zkušenosti s Bohem, které byly pro náš nově vytvářený tým spolupracovníků velikým povzbuzením. V tendru jsme uspěli a začali se tak stavět další 4 etapy BB Centra. Naším třetím cílem v oném roce bylo zajištění zcela klíčových pozemků okolo Brumlovky pro další rozvoj projektu BB Centru. A díky Bohu se i tento cíl podařilo splnit. Na nových pozemcích jsme plánovali výstavbu 3 nových administrativních budov s celkovou plochou přibližně 60 000 metrů čtverečních. Pokud jakýkoliv člověk dá ve svém životě Pánu Ježíši Kristu první místo, začnou se dít věci. Jedním z důsledků této nejdůležitější životní volby se stane skutečnost změny vlastnictví. Jako opravdové Boží dítě totiž pochopíte, že všechno, co máte, patří Bohu. Já jako osoba a všechno, co mám. I mé podnikání. Proto jsem si uvědomil, že nejsem vlastník, ale pouze správce obdarování a darů, které mi Bůh ve své milosti dočasně propůjčuje. A toto vědomí přináší do života člověka úžasnou vlastnost, která se nazývá pokora. Boží matematika je totiž jiná než ta lidská. Boží logika totiž říká, že požehnaných 9 desetin je více než nepožehnaných 10 desetin. Z hlediska věčnosti a věčného života je totiž zcela zásadním rozdílem, jestli si člověk střádá a ukládá své poklady v nebi nebo na zemi. Jedním z výsledků mého obrácení se stal kontrakt s Bohem v mém srdci ohledně způsobu nakládání s finančními prostředky. A ten se týkal nejenom desátku, ale i dalších finančních darů. A jak Bůh žehnal výsledkům naší práce, z vděčnosti jsem navyšoval i procento svých příjmů určené právě pro dary a desátky. Bible totiž říká u proroka Malachiáše ve Starém zákoně v 3. kapitole ve verši 10. Přinášejte do mých skladů úplné desátky. Až bude ta potrava v mém domě, pak to se mnou zkuste, praví Hospodin zástupu. Neotevřu vám snad nebeské průduchy a nevylejí na vás požehnání a bude po nedostatku. Nikdy nemůžete mít ve svém životě lepšího finančního partnera než Pána Boha. Tak jak přibývalo naší práce, rozšiřovala se i firma. Prožili jsme 7 krásných let hojnosti mezi lety 2000 a 2007. V tomto období nám Pán Bůh také dával moudrost nepromrhat firemní prostředky zbytečnými a rizikovými investicemi. Proto jsme směli vstoupit s velice solidními finančními rezervami do dalšího období, které nemělo s předcházející konjunkturou vůbec nic společného. Od té doby jsme prožili dalších 7 let bez jediného investičního prodeje, který by přinesl firmě nějaký další profit. Přesto ale vzdávám Pánu Bohu díky za to, že jsme i během tohoto období o nic nepřišli. Naopak, podařilo se dokončit nové projekty a úspěšně je pronajmout. Směli jsme firmu připravit k dalšímu rozvoji. Tak naším hlavním a téměř jediným projektem zůstává BB Centrum. Tak dáli Bůh, tak jednou bude toto malé město ve městě po svém dokončení obsahovat přibližně 360 000 metrů čtverečních a zhruba nějakých 8 000 parkovacích stání. Kromě hlavní funkce moderních a příjemných kancelářských budov se zde nacházejí také nové parky, obchody, služby, bydlení, množství restaurací, kostel, škola, školka a moderní wellness centrum.
Celkové plánované investiční náklady by měly přesáhnout 20 miliard korun a dokončeno je přibližně 70% projektu. V celém projektu si našli svoje sídlo mnozí globální i tuzemští lídři ve svých oborech. Představím vám některé fotografie z projektu BB Centra. V této 7. dokončené budově, která byla dokončena před zhruba 11 lety, se stal hlavním nájemcem společnost Microsoft. Tato 9. budova BB Centra představovala po 6 letech obchodu s Eurotelem jakousi druhou sklizeň, protože novým vlastníkem Českého Telekomu se stala španělská Telefonica O2, která si v BB Centru pronajala celou budovu Gamma, která měla 30 000 metrů čtverečních. 10. budovou BB Centra se stala od začátku roku 2007 budova E, která je současně i hlavním sídlem společnosti ČEZ v České republice. Budova Nové Brumlovky je jakýmsi srdcem BB Centra, protože se jedná o centrum obchodu, služeb a restaurací. Hlavním nájemcem budovy je jedinečné wellness centrum, které má název Balance Club Brumlovka, které patří mezi nejlepší zařízení svého druhu, možná i v celé Evropě. Nejmenší, ale nejdůležitější, tak by se dala charakterizovat budova kostela a křesťanské mateřské školky. Jsem Pánu Bohu nesmírně vděčný za to, že i díky této budově desítky a desítky lidí přijali Pána Ježíše Krista jako svého spasitele a Pána. Krásná budova s biblickým názvem Filadelfie byla dokončena v červnu 2010. V přízemí budovy se nachází další centrum služeb a obchodu a hlavním nájemcem této budovy je společnost Unicredit. A v této budově dnes sídlí i naše společnost. Velikou radost mám i z projektu křesťanské základní školy v rámci BB Centra. Podařilo se koupit, zrekonstruovat a rozběhnout tuto základní školu Eliáš, která na tomto místě slouží od roku 2010. Zatím největší rezidenční etapou BB Centra se stal projekt se 142 byty s velice pěkně vybudovaným okolím v prostředí zeleně, vodních ploch a dalších služeb. Doposud největší budovou BB Centra se stává v pořadí 17. Delta se 40 000 metry čtverečními. A i v tomto případě jsme směli s Pánem Bohem prožít krásné zkušenosti při získávání nájemců pro jednu vůbec z největších administrativních budov v České republice. Náš jediný mimopražský projekt se nachází v centru Ostravy. Své první nájemce přivítal na jaře tohoto roku. A dle mého názoru se jedná o jednu z povedených kancelářských budov v rámci trhu České republiky. Mohu vyznat, že moje práce mě obrovsky baví a je pro mě i koníčkem. Dokonce ji považuji i za součást svého poslání v Božím díle na této zemi. Nicméně jedna další skutečnost mě naplňuje obrovskou vděčností vůči Pánu Bohu. Že mě Bůh naučil rozlišovat mezi věcmi, které jsou pomíjivé, a mezi těmi, které pomíjivé nejsou. A tak jsem Ježíši Kristu nesmírně vděčný za vědomí, že si z tohoto světa nic neodnesu. Boží dar věčného života má totiž oproti všem pokladům tohoto světa naprosto neporovnatelně větší hodnotu. Ježíš Kristus řekl v Matoušově evangeliu, jaký prospěch bude mít člověk, získá-li celý svět, ale svůj život ztratí. A Ježíš pokládá otázku, a zač získá člověk svůj život zpět. Tak když Ježíš hovoří o životě, tak nehovoří o životě, který končí smrtí. On hovoří o životě věčném. Když jsem se obrátil a přijal Krista, tak pro mě nebylo těžké postupně odevzdávat Pánu Bohu všechny věci našeho života. Zmínil jsem se, že jsem mu odevzdal i svoje podnikání. Přesto však existovalo něco, co jsme Bohu odevzdat nedokázali, alespoň ne zcela. Každý den jsme Pána Boha prosili o to, aby nám dal další děťátko. Tolik lidí se za nás modlilo, jak doma, tak v zahraničí. A od smrti Maxíčka už uplynuly více než 2 roky. A pak jsme s Janou oba dva dospěli k rozhodnutí, že i tuto pro nás nejdůležitější pozemskou záležitost chceme zcela odevzdat do Božích rukou. A tak jsme to také učinili. A Bůh nám dal sílu akceptovat jeho vůli. A to i kdybychom už nikdy v životě žádné další dítě neměli.
Od tohoto našeho rozhodnutí neuplynulo ani 1/4 roku a moje žena otěhotněla. Tak často mě povzbuzoval tento krásný biblický text se zaslíbením pro všechny, kteří důvěřují Bohu. 1. Korinským 10. kapitola, verš 13. Nepotkala vás zkouška nad lidské síly. Bůh je věrný. Nedopustí, abyste byli podrobeni zkoušce, kterou byste nemohli vydržet. Nýbrž se zkouškou vám připraví i východisko a dá vám sílu, abyste mohli obstát. V srpnu 2001 se nám narodil druhý chlapeček, který dostal jméno Radim. A když jsme ho přinesli z nemocnice domů, tak jsme ho položili do postýlky, poklekli jsme a odevzdali jsme ji Pánu Bohu. A to, že nám Bůh dal Radimka, je pro mě dodnes jedna z nejkrásnějších zkušeností s dárcem veškerého života, s Ježíšem Kristem. V den narození mého druhého syna jsem se stal vegetariánem. Rozhodne-li se člověk pracovat pro Pána Boha, tak máte ještě jednu jistotu. Ďábel nebere prášky na spaní a snaží se všemožně škodit. Ale co je mnohem důležitější, že náš Spasitel je mnohem mocnější než on. Pán Ježíš je totiž již jistým vítězem této celovesmírné bitvy mezi dobrem a zlem. A Ježíš také dává svým následovníkům sílu překonávat překážky. Provází je i obdobím různých životních zkoušek. Boží slovo říká v prvním listě Petrově v 1. kapitole ve verších 6. a 7. Dokonce se máme radovat z životních zkoušek. Bible říká, z toho se radujte, i když snad máte ještě nakrátko projít zármutkem rozmanitých zkoušek. Aby se pravost vaší víry, mnohem drahocennější než pomíjející zlato, jež přece též bývá zkoušeno ohněm, prokázala k vaší chvále, slávě a cti v den, kdy se zjeví Ježíš Kristus. Víte, já si tady nechci hrát na hrdinu, který by se až nelidsky hloupě těšil na životní zkoušky. To v žádném případě. Ale s odstupem času, vždy, když zkouška pominula, tak jsem byl Pánu Bohu vděčný. Protože všechno je to o naší důvěře v Boha. Jestli mu svěříme vedení našich životů i v době, kdy přicházejí těžkosti. Pak máme jistotu, že on nás vždycky provede a že ta zkouška nás také posílí. A to je 100% jistota, která přináší pokoj a naději do života Ježíšových následovníků. Některé z mých životních zkoušek jsem zmínil. Pak v roce 2004 si 3 lidé objednali a zaplatili moji vraždu. Můj milosrdný Bůh ale to v tomto případě nedopustil. O plánech vrahů se dozvěděla policie. Tam neinformoval. Jeden bývalý policista objednal vražedného střelce z Ruska, ale ten však onemocněl. Tehdy jsme prožili několik měsíců nepříjemně narušeného soukromí. A protože se policie případu řádně nevěnovala, tak jsem se rozhodl oznámit pachatelům to, že vím o jejich záměru. Ti se vyděsili a od svého záměru odstoupili. Trochu s nadsázkou vždycky dodávám alespoň na čas. V roce 2006 jsem měl těžkou autonehodu. Z lidského úhlu pohledu se to nedalo přežít. Naštěstí jsem byl jejím jediným účastníkem. A přestože jsem byl stále při vědomí, tak průběh nehody si dodnes nepamatuji. Nejel jsem nějak bláznivě rychle, ale v otevřeném roadstru jsem podjel nízoučká svodidla, která nakonec skončila za mojí hlavou. K nehodě dorazili policisté, lékaři, hasiči i další svědci. Nikdo nedokázal pochopit, jak mohu mít hlavu celou a pohromadě. Přestože jsem jinde na těle neměl ani škrábnutí, utrpěl jsem velmi vážná poranění hlavy, těžký otřes mozku, frakturu lebky a poškození mozkové pleny. K tomu všemu se ještě přidalo krvácení do mozku. Moje kšiltovka, kterou jsem měl v okamžiku nehody na hlavě, měla od horního rámu čelního skla skalpovaný kšilt. Bůh mne však přesto nějakým způsobem uchoval při životě. První věc, co si po nehodě pamatuju, byla další moje z nemnohých zkušeností s tím tichým božím hlasem. Nacházel jsem se již v nemocnici a zřetelně jsem slyšel, ďábel tě chtěl zabít,
ale já jsem mnohem mocnější než on a mohu tě vytrhnout z každé zkoušky. Jak jsem ji řekl, takovéto zkušenosti jsou nepřenositelné. Ale nedovedete si představit, jaké povzbuzení to pro mě bylo. Bůh mi řekl, že má pro mě ještě práci. A můj nebeský tatínek mi nejenom zachránil život, ale po 2 týdnech mne i zcela uzdravil. V Bibli máme toto krásné zaslíbení. Nachází se v novozákonním listě Jakubově v 5. kapitole. Je někdo z vás nemocen, ať zavolá starší církve. Ti, ať se nad ním modlí a potírají ho olejem ve jménu Páně. Modlitba víry zachrání nemocného. Pán jej pozdvihne a dopustili se hříchu, bude mu odpuštěno. Víte, tento text nám lacině neslibuje, že každý bude uzdraven. Ale slibuje, že nám budou odpuštěny naši hříchy, pokud ten nemocný si tuto bohoslužbu přeje. Ale znám mnoho případů, kdy došlo i k zázračnému uzdravení smrtelně nemocného člověka. V souladu s tímto biblickým textem přišli ke mně domů 2 starší sboru a kazatel, aby se u mého lůžka modlili a potřeli mé čelo olejem. Do té doby jsem měl nepříjemné tlaky v hlavě a hrozila mi komplikovaná neurochirurgická operace hlavy. Když jsem si sáhl na své čelo, tak jsem měl pocit, že mi nepatří. Druhý den ráno jsem se probudil a nepříjemné tlaky z hlavy byly pryč. A od té doby se už nikdy nevrátily. Když jsem si šáhl na čelo, tak jsem měl znovu pocit, že ta hlava je moje. A následné vyšetření na CT potvrdilo, že i mozková plena se oproti všem lékařským prognózám zázračně zahojila. A tak žádné komplikované operaci nemuselo dojít. A já jsem děkoval svému Spasiteli za další zkušenost víry. I přes různé životní zkoušky jsme směli prožívat krásné roky se svou rodinou. Radimek rostl a sílil a vytvářel si svůj krásný dětský vztah k Pánu Ježíši. Naplňovala mě služba Pánu Bohu. Vedl jsem každý týden biblické hodiny, začínal jsem sloužit jako laický kazatel. A dostával jsem i četná pozvání ke sdílení své víry s dalšími lidmi, i ze sboru jiných denominací. Nedocházelo mi však jedno doutnající nebezpečí. Moje žena začala dělat krok za krokem malé kompromisy na své cestě víry. V roce 2007 jsem prožil smutný paradox. V červnu jsme slavili výročí 15 let firmy. Současně jsme dokončovali největší obchody v historii firmy. Trh byl tehdy úplně na vrcholu a Bůh nám požehnal způsobem, který naprosto překonal všechna naše očekávání. Vlastně náš profit v onom roce 2007 byl dokonce vyšší než součet všech našich zisků předtím a i potom až do dnešních dnů. Do Trojského zámku v Praze přišlo tehdy na naši oslavu asi 500 hostů. Prožili jsme krásný večer, který mi pomáhal zapomenout na akutní trýznivou bolest. Tu největší bolest vlastně od ztráty Maxíčka, protože ten den ráno jsem zjistil, že naše manželství i šťastný domov pro Radimka jsou rozvráceny vztahem mé ženy s jiným mužem. A vývoj událostí v následujících mnoha měsících ukázal, že ten úžasný boží dar manželství se v našem případě rozpadá. Pro vztahy tak nesmírně důležitá důvěra byla pryč. Trápil jsem se kvůli malému Radimkovi. Docházelo mi mnoho souvislostí. Uvědomoval jsem si naši zodpovědnost. Bůh nám svěřil do výchovy svůj poklad, protože všechny živé bytosti patří Hospodinu, včetně našich dětí. A úkolem nás, rodičů, je vychovávat od Ježíše svěřené děti pro Pána Boha a pro Boží království. Věřící rodiče mají svým maličkým ratolestem ukazovat na Boží lásku. A nezadatelným právem našich dětí je mít maminku i tatínka a mít je pořád. A v tom jsme nyní selhávali. Nakonec v červnu 2008 bylo naše manželství rozvedeno. S Janou jsme zůstali přátelé, kteří toho spolu mnoho prožili. Lidé, kteří se mají rádi. Ale k obnově manželství to nestačilo. Radimek je od té doby ve střídavé péči a vnímá naši lásku k němu. Přesto logicky každé dítě si přeje mít úplnou rodinu. Vnitřní zranění z rozpadlého manželství mi následně přineslo téměř 5 let neuspořádaného a složitého osobního života. Snažil jsem se soustředit na výchovu svého syna v týdnech, kdy jsme byli spolu.
soustředit se na svoji práci, byť nastalo období nelehké ekonomické krize. A především soustředit se na blízkost prožívání vztahu s mým milovaným Spasitelem, Ježíšem Kristem. Protože vůbec si nedovedu představit, jak bych toto bolestivé a těžké období mohl zvládnout bez něho. A tak pokoj a radost do mého života přinášela služba zvěstování evangelia o Ježíši Kristu druhým lidem, doma i v zahraničí. Současně jsem si něco uvědomoval. Věděl jsem, že bych nezvládal žít dlouhou dobu osamoceně. Bůh mne v životě postavil do určitých povinností, souvislostí a odpovědností. Nicméně něco, nebo spíš bych řekl někdo s velkým N, jako kdyby mi stále bránili posunout jakýkoliv přicházející vztah směrem k vážnějšímu rozhodnutí. Byly situace, kdy jsem selhal, ale bylo ještě mnohem více situací, kdy mi Bůh dával sílu vítězit nad přicházejícím pokušením. S hříchem člověk musí bojovat v Boží síle a nikdy to nevzdat. Bůh mi v určitý čas vložil do cesty krásnou mladou dámu, a to přímo na BB centru. S Barunkou jsme začali spolu chodit od léta roku 2010. Neměla to však se mnou vůbec jednoduché. Auto se zataženou ruční brzdou se totiž nerozjíždí zrovna snadno. A takový byl můj případ. Pořád jsem nechtěl odepsat možnost, že bychom se s Janou k sobě vrátili a vytvořili Radimkovi to, po čem toužil nejvíce. Úplnou, funkční a především milující se rodinu. A v tomto jakémsi novém modu jsem se tak různě plácal až do konce září 2011. A tehdy jsem směl po více než 4 letech a mnohých modlitbách pochopit, že tato cesta fungovat nebude. Barunka byla původně nevěřící. Měl jsem však radost, že projevovala otevřenost k rozhovorům o Pánu Bohu. Více než rok studovala Bibli a absolvovala i 2 takovéto celé série přednášek. A pak se sama rozhodla křtem přijmout Pána Ježíše Krista jako svého spasitele. A tak v říjnu 2011 byla pokřtěna. A nejenom to, přivedla k víře v Pána Ježíše i svou maminku. Jako obzvláště cenné se pro mě ukázaly zkušenosti, kdy v průběhu našeho vztahu, když přicházely také zkoušky, mi Pán Ježíš Kristus ukázal, že vztah Barunky k Ježíši nezávisí na tom, jestli bude nebo nebude mojí ženou. To ale nebylo vše. I když Barča už patřila Ježíši, tak jsem potřeboval si být vnitřně jistý, že také malý Radimek vnímá lásku Barči k němu a že ji také sám má rád. A teprve potom se mohl Barunce v březnu 2012 položit onu důležitou otázku. A následně začátkem června 2012 proběhla svatba. V zásadě to bylo zhruba 5 let, jak dlouho mi to trvalo, než jsem byl znovu schopen uspořádat si svůj osobní život. Ďábel se zběsilostí sobě vlastní napadá v posledních generacích rodiny a také manželství věřících lidí. Ve své zžírající nenávisti a zákeřnosti se snaží všechny síly napnout k tomu, aby rozbíjel a ničil. A pokud my, věřící lidé, nejsme pevně zakotveni v Bohu, nemáme žádnou možnost se jeho nejrůznějším útokům ubránit. Laskavá a milující křesťanská rodina je totiž nejlepším svědectvím lidem, kteří zatím ještě Ježíše nepoznali. Proto se věřící manželé musí mít stále na pozoru, aby vlastními selháními nedovolili ďáblu zničit to, co ustanovil Bůh už v zahradě Eden. 10 nám Bůh dal a dává pro naše dobro, pro naše štěstí a spokojený život, proto, aby jsme byli skutečně svobodnými lidmi. A to se týká i našich intimních životů. Pán Bůh obdařil lidi krásným darem sexu, který je zamýšlen vždy pro láskyplný vztah jednoho muže s jednou ženou ve svazku manželském. Tečka. Všechny ostatní formy sexu nazývá Bůh hříchem. Hříchem, který si nemůžeme ničím, nijak a nikdy ospravedlnit. Můžeme jej v pokání a s lítostí Pánu Bohu vyznat, abychom směli přijmout Boží odpuštění a nehřešit více. Když Barča přijala Ježíše za svého Pána a začala přemýšlet o křtu, tak jsem měl opravdovou radost z jejího návrhu být Bohu věrní a nežít spolu před svatbou. To bylo někdy na začátku května 2011 a popravdě řečeno já jsem vůbec neměl jasno v tom, jestli vůbec k nějaké svatbě dospějeme.
Ale Bůh vždy dodrží své slovo. A proto nám dával sílu i odhodlání všechno zvládat. Pak jsme začali připravovat svatbu a řekli jsme si, jak by to bylo krásné, kdyby se Bůh sám oslavil tím, že by se nám podařilo otěhotnět i hned při svatební noci. A mohu vydat svědectví, že víme s naprostou jistotou, že se tak přesně stalo. Barunka si zakrátko dělala těhotenský test. Ten ale nedopadl dobře. Ale pozbudil jsem ji, aby důvěřovala více Pánu Bohu než nedokonalé lidské technice. O několik dní později si test zopakovala. Ale ještě dříve, než se šla podívat na výsledek, tak jsem jí přečetl biblický příběh o zázraku narození malého Samuela. Z něhož se stal jeden z největších božích proroků v dějinách. A pak se Barča vrátila z koupelny s radostí na tváři a zprávou, že test je pozitivní. Tak budeme mít od Boha malého Samuela, řekl jsem. Nedlouho po naší svatbě nekontaktoval také přítel mojí první ženy Jany. Chtěl poprosit za odpuštění. Milující Bůh nám dává sílu nejen k tomu, abychom mu vyznali naše hříchy a zanechali jich. Jako Bůh odpouští nám, tak také chce, abychom i my odpustili těm, kdo se provinili proti nám. A tak jsme se s Tomášem setkali a díky božímu zázraku došlo k usmíření a k odpuštění. Tomáš s Janou se rozhodli oba dva při svatém obřadu křtu veřejně vyznat své navrácení se k Pánu Bohu. A tak měli i křesťanskou svatbu. I tam, kde jako lidé selháváme, má boží láska vždy připraveno řešení. Přátelé, Ježíš je úžasný. Tento náš milující Bůh nám nejenom odpouští naše viny a hříchy, ale také požehnává naši odhodlanost a věrnost. A tak se nám s Barčou narodil na konci února 2013 malý Samuel. Také malého Samuela jsme odevzdali zpět Bohu a přijali odpovědnost za jeho výchovu pro Boží království. Dnes je mu téměř 20 měsíců a jsme za něho Pánu Bohu nesmírně vděční. Neexistuje nic na tomto světě, než žít život s Ježíšem Kristem. Nic lepšího. Protože jenom s Ježíšem a skrze něho vede cesta do věčnosti. Možná vás napadne, a proč vůbec věčnost? Protože Bůh zaslibuje čistý vesmír. Vesmír bez ďábla, bez hříchu, bez smrti a bez nemoci, kde hlavním motivem našeho konání bude čistá láska a nesobecká služba. Tedy dvě hlavní charakterové vlastnosti nebeského Otce, k jehož obrazu máme i my být proměňováni. Tou nejdůležitější službou na této zemi je pro každého opravdového křesťana napomáhání dalším lidem na cestě k věčnému životu. Brzy po svém obrácení jsem si to z boží milosti směl uvědomit. Proto jsem také v roce 2002 založil podpůrnou církevní organizaci s názvem Maranáta. A jejím jediným posláním je rozšířit mezi co nejvíce lidí tu dobrou zprávu a naději, nebo dobrou zprávu o naději, která vede až za hrob. Zabýváme se různými projekty, podporujeme zvěstování evangelia mladými lidmi doma i v zahraničí. Podporujeme evangelizační nástroje pro laiky, jako jsou například i tyto evangelizační přednášky. Necháváme sloužit Pánu Bohu odevzdané lektory ve školách, knihovnách, hospicích, domovech důchodců i na jiných místech, aby přinášeli lidem neskreslené poselství a neocenitelné rady, povzbuzení a naději do jejich životů o Pánu Ježíši Kristu. Přinášíme zdravotní osvětu, vědecké programy o stvoření a podíleli jsme se i na vydávání nejrůznějších knih. A máme radost, že v rámci našich omezených možností doma i zahraničí se smíme podílet na božím díle. Bůh mne povzbudil i k tomu, abych se dokázal sdílet o svoji zkušenost víry s dalšími lidmi. A tak k tomuto účelu jsem napsal a vydal i 2 knihy s názvem 3,5 roku, první a druhý díl, které vydávají svědectví o tom, jakým způsobem Bůh změnil můj život. Modlil jsem se za to, aby tyto knihy napomohly alespoň jednomu člověku na cestě do Božího království. A Pán Bůh znova a znova překonává naše očekávání. Milí přátelé, žijeme podle Božího slova na konci dějin.
ve zcela výjimečné době. Mnohá biblická proroctví se již vyplnila do posledního písmenka. Ta zbývající se buď vyplňují před našima očima, anebo se naplní v blízké budoucnosti. Je naší velikou předností, že z Boží milosti smíme znát biblické pravdy. To přináší radost do života opravdových křesťanů, protože si uvědomují svou odpovědnost vůči lidem okolo nás. Protože my jsme jako věřící lidé od Pána Boha zdarma něco dostali. A Pán Bůh také očekává, že se o tento poklad budeme zdarma dělit s dalšími lidmi. Toto jsou slova Pána Ježíše Krista po jeho vzkříšení. Když byl vzkříšen a loučil se svými učedníky, tak vlastně jim odevzdal všem svým následovníkům ve všech následujících generacích to nejdůležitější pověření. Jděte ke všem národům a získávejte mi učedníky. Křtěte je ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je, aby zachovávali všecko, co jsem vám přikázal. A je tady krásné zaslíbení. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. A tak rád bych zakončil otázkou. Milí příteli, chtěl bys také ty někomu na pomoci na cestě k životu věčnému? A jakou hodnotu má taková pomoc? Jako to děláme vždy, i dnes bych vás rád poprosil, abychom na konci naší přednášky povstali k závěrečné modlitbě. Náš milující, dobrotivý a laskavý nebeský Bože a Otče, já ti chci poděkovat za miliony proměněných lidských životů díky tvé veliké milosti ve všech generacích v té dnešní. Ty jsi pořád stejný Bůh, který se neměníš a máš stále tu samou moc. A tak ti chci poděkovat za to, že každý z nás, kdo chce, ti může odevzdat svůj život a mít jistotu přijetí u tebe, mít jistotu odpuštění našich hříchů a jistotu toho, že budeme moci s tebou prožívat tu nádheru a radost v Božím království na věčnosti, kde už nebudeme muset počítat čas, tak jak to děláme teď. A tak ti chci za to poděkovat a chci tě moc prosit za každého z nás, aby ve tvém království nikdo z nás zbytečně nechyběl. A za to ti chci v tuto chvíli poděkovat. Amen. A na úplný závěr ještě pozvání na zítřejší přednášku, která patří mezi vrcholy této série s názvem Nabídka života a s podtitulem Preferuješ život? Bůh vám žehnej a krásný večer.